Raději budu jíst těstoviny a pít víno, než abych měla velikost 0. Tak to je citát od Sofie Loren, který vybrala vinařka roku Moravské Nové Vsi paní Miroslava Ježková pro letošní slavnostní žehnání vína. Toto setkání je již tradiční a je spojeno samozřejmě i s kulturním programem. Tak jako tradiční na žehnání vína vystupují vždy naše domácí soubory a sbory, tak tomu bylo i tentokrát. Vystoupili dětský folklorní soubor Jatelinečka a Jatelinka s jejich cymbálovou muzikou, mužský sbor a svatojakubský sbor. Na žehnání vína je vždy nějaká výstava a tentokrát je to výstava obrazů paní Jany Hejlové z Letovic. A vždy nám hraje po programu nějaká cymbálová muzika k poslechu a tanci a tentokrát je to cymbálová muzika Lália. Kdo všechno tady toto připravuje? Kdo je vlastně hlavním organizátorem? Tak organizátorem je Městys, ale připojují se i místní spolky, jsou to zejména vinaři. Vinařkou roku pro Moravskou Novou Ves byla zvolena paní Miroslava Ježková a tak jsme se jí zeptali, jak vznikl nápad na citát letošního žehnání. Když jsem byla na první zkoušce, řekli mě, že mám vymyslet prostě nějaký citát, podívat se na internet, co se mně kde líbí, co symbolizuje vlastně mě. Takže jsem hledala, pořád tam byly takové, ve víně je pravda, jo, víno a prostě takové to pro mě moc formální. Já tím, že jsou takový ten živel, takový ten člověk, který má rád něco jiného, jo, tím se vyznačuje vlastně i naše vinařství, že jsme trošku, jak já říkám, ujetí, všichni jsme tam uleťáci a snažíme se jí být trošku jinačí. Takže i to heslo pro mě muselo být nějaké jiné, takže jsem tak dlouho ňurala v citátech, až jsem tam našla toto a řekla jsem, že to je prostě bomba, že to je perfektní a že to tam musí mít, že to symbolizuje mě i moje vlastně naše vinařství. Můžete nám ten citát prozradit? Raději budu jíst těstoviny a pít víno, než abych měla velikost 0. Což opravdu, tak jak jsem to říkala už i tady, že se mně to líbí, že ať člověk dělá cokoliv, hlavně ať ho to baví a ne co si o něm kdo myslí, ne jak vypadá, ale je to jedno hlavně, že je spokojený on sám se sebou. Jaké víno jste dneska zvolila pro tuto slavnostní příležitost? Tak zvolila jsem velmi oblíbenou vlastně odrůdu, mezi lidma velmi oblíbenou odrůdu Chardonnay. První, ta šardonka je taková jemnější, lahodnější, je tam zbytek, je tam kyselinka, není tam tak vysoký alkohol a myslím si, teď už mě dokonce vinaři, vlastně, kteří zpívají v krůžku tady v Mužákách, tak řekli, že je dobré, tak ho musíte taky zkusit a potom chci slyšet odezvu. A dej, ať toto víno přijmeme jako dar tvé lásky k nám. A víno bylo opravdu vynikající. Na pódiu se také předávaly tradiční keramické sošky svatého Urbana. Více nám prozradila bývalá starostka Moravské Nové Vsi a poslankyně Parlamentu České republiky paní Jana Krutáková. 2 sošky svatého Urbana mají svůj význam. Ta první, ta vlastně střeží celý rok z obecního úřadu, nejenom vinaře, ale i všechny občany Moravské Nové Vsi. No a ta druhá soška, ta je vždycky takovým poděkováním tomu vinaři, který přispěje tím vínem, které se žehná a které si pak můžeme tady ochutnat. A tady ta akce je vlastně tradiční pro Moravskou Novou Ves. Co na ní říkáte, nebo jak jste spokojená s tím, že ta tradice neustále pokračuje? Já se přiznám, když jsem to tak zpětně počítala, tak jsem vlastně byla účastníkem snad kromě 1-2 ročníků, kdy jsem měla malé děti, tak jsem tady byla vždycky, čili těch 31 let už máme tak nějak za sebou. Je to úžasná akce a já jsem ráda, že se do dneška tady drží ta tradice, že vlastně se tady sejdeme na toho Štěpána s některými možná jenom jednou za rok a můžeme si tady povykládat u dobrého vína. A našim dětem plody naší lásky zachovej. Nás vinaře neopouštěj. Žehnej nám a našim dětem plody naší lásky zachovej. Vínu slavnostně požehnal nový farář Moravské Nové Vsi, pan Zdeněk Fučík.
Pane faráři, dneska to byla vaše premiéra, takže jak se teďkom cítíte, jak se vám to tady líbilo? Líbilo se mě to moc, doufám, že to nebude derniéra, nebo nebyla derniéra. Můj úkol byl požehnat, pozdravit, pomodlit. Paní starostko, žehnání vína, jak je to důležitá akce pro Moravskou Novou Ves? Já myslím, že tak jak všechny ostatní akce, kde se lidé setkávají, tak je důležitá hlavně ve vánoční čas, kdy se všichni sejdeme zase společně, kdo chce, tak se sejde a bývá to v takové pohodové atmosféře vánoční. Myslím, že to je hodně důležité pro lidi. Já bych popřála všem spoluobčanům, kamarádům, známým, i tím neznámým, co k nám zavítali, jenom tak podívat se do Moravské Nové Vsi, především zdraví, pohodu, klid a aby jsme byli pořád tak soudržní, tak jak jsme při skleničce vína.